Milí berani, stoupá důležitost vědomí, že chci mít v životě úspěch, zdá se. Jakékoliv vítězství bude chutnat v září sladce a pokud budete mít zároveň s chutí se o to vítězství poprat i chuť něco nefunkčního zbořit, pak to může být jeden z nejlepších měsíců vašeho života. Něco končí, něco vám dochází do finále a berani jsou velmi intenzivně tlačeni k tomu, aby dali jasně najevo, co ve svém životě chtějí, co potřebují a taky co nepotřebují. Nenadálý úspěch nebo situace, kdy se dáte najednou na zcela jinou životní cestu, vám může přirozeně zbořit to staré. To je ta příjemnější část. Neznamená to ale, že všichni berani budou osvobozeni od nutnosti nepříjemných změn, dělaných vlastnoručně, ale ty změny tady jsou nespochybnitelné, takže když k tomu dojde, tak asi nebudete příliš váhat, ta životní cesta, ta změna, ten směr vám bude příjemný a bude to nad slunce jasné a nebude nad tím takovéto váhání. Sáhněte si po svém výsledku v životě, protože to, co se vám bude v září přimotávat do cesty, to jsou více či méně chtěné výsledky toho, co jste zasívali v minulosti. Ačkoliv to tedy nevypadá, že to většinou budou nějaké happy endy, tak některé věci, jež se vám budou batolit pod nohama, budou buď tak maličké, že si jich nevšimnete, buďte tedy vděční i za ty drobnosti, protože z nich můžete postavit velké věci. Nebo budou doprovázeny nutností se právě něčeho z toho života zbavit. A speciálně tam mám pocit, že tady u té popelnice mohou stát různé zdánlivé příjemnosti, požitky, zlozvyky, něco, co vás uspokojuje, ale přece jen vidíte, že by v tom životě bylo místo pro něco lepšího a většího, kdybyste tohle zahodili. Kdybyste tohle malé, leč příjemné, i kdyby to bylo v životě kdo ví jak dlouho, hodili do té popelnice. To může být trošku problém, protože tady budete muset překonat sami sebe a trochu myslet do toho budoucna. Dobré události vás povedou vpřed a máte jich v září před sebou požehnaně. Tak si to užijte.